vlastně neví. A pak kdo neví, jak funguje ten čas? Já vím, jak funguje ten čas, já jenom nevím, jak funguje stopnutí toho widgetu. Prodám pitevní stůl z bývalé pitevny. Slouží pro účely natáčení filmu a z důvodu nevyužití prodáváme opět dál. Stůl je možno rozložit na tři části. Počkám, moment. No, tak to už jsme přes dvě hodiny, tak to je pohodička. Tak to v tu chvíli samozřejmě můžeme začít. Tohle je původní pitevní stůl, na který... Holy moly! Si každou hodinu si natočím na stories. Budu mít ve finále stories na Instagramu tak zaspamovaný, jako kdybych byl opat, který z rovínka, ty vole, má nějaké krušné hodinky. Přátelé moji, takže dne až takovej skromnější Donaton Subaton 26 hodin o ton narození noton začíná. Máme tady už přes 2 hodiny, ale jedeme dále, nabíhá to super rychle a chat je ready na proskoumavačku a další hodiny, let's go! Že chat? Aha, už chápu ten čas? Ne, chat, já si myslím, že podle mě ho furt nechápete. Podle mě ho furt nechápete, ale ty vole, ten... je, že kdybych to já se snažil vysvětlovat, tak je to vlastně úplně k ničemu stejně. Už tam tak nahlas. Vojto, jak to chceš zvládnout, když ten čas se furt prodlužuje, lol. Čet, normálně prostě tohle z toho jsou následky průmyslové revoluce a 2 let distanční výuky. To jste generace, která jednou budou doktoři, kteří budou operovat vaše děti. Uvědomujete si to, doufám, jo? Můžeš si na to sám, dělal si pozvánku na YouTube. MB. Kterým ležely ty mrtvý těla, tohle je přesně to, co jsme hledali. Tohle jsme hledali, kámo, to je to, kvůli čemu jsme sem jeli. Jo, čep, budu potřebovat udržet vzhůru tadyhle z toho streamu v některých momentech, takže potřebuju modi, moderátoři, Jennys, moderátoři, dneska žádný světla, znamená žádný to, obožky, žádný pendreky, žádný tasery, žádný timeouty, žádný bany, jenom pokud to bude opravdu hrubě porušovat problémy jako TOS, okay? Ať se tady vyspamujou, ať tady lítaj, ať jedou bomby. A já, abych tady to zvládnul, všechny tyhle z ty hodiny. Ok? Negrilliáš. Já udělal kuk und... Ty timer je pro pápu nečasovou. Vidím ta slatý kupon. Auguste, a jak si to oslavil? Další šokolátou. Jo, mimochodem, chat, já nevím, jestli ten widget, který dělá ten odpočet času, jestli funguje tak, že prostě jako přestane přičítat hodiny v moment, kdy tam bude 26, anebo jestli to prostě jede až na 26 a pak to teprve jde dolů. Já vůbec nevím, jak to funguje. Čili, až to bude sedět ten čas, že už to jako vychází na nějakou 9. prostě v hodinu večerní sobotu, tak to prostě tak napíšu prostě do typu, dobrý, už hotovo, už prostě ty vole konec, tohle z toho a vyměním to za klasický timer, který už se neprodlužuje, protože jakoby nechci riskovat, že potom já si toho nevšimnu a vole, vy mi tady naházíte 35 hodin a já pak do... si tu odložím. Co jsem to provedl? Hail to the king, baby. To vlastně neví. A pak kdo neví, jak funguje ten čas? Já vím, jak funguje ten čas, já jenom nevím, jak funguje stopnutí toho widgetu. Dám vás u novýho videa a nechceš jsem tady ve velkým počtu lidí, protože dneska vás čeká opuštěná nemocnice v mě... a všechno nejlepší k narozeninám. Nechceš dát na jeden čas, jak dlouhý bude stream a druhý, jak dlouho už trvá? O můj bože. Však tak funguje Subaton, nesmíš to zastavit? Tak jako opat to jaký nezastavil, jenže pak potřeboval do toho Česka letět na operaci nebo něco. Takže to vyřešil elegantně. On asi zpětinásobil cenu, aby prostě a jednoduše to nemusel zastavovat, aby neporušil pravidla, ale aby už to pak prostě nikdo nemohl prodloužit. To není špatný nápad vlastně.
Já když už jako uvidím, že už ty vole dobrý, jsme tady vole do soboty do 6-7 večer, tak na to prostě jebu, chápeš? Nemáš top drone na téhle scéně? Ano jo. Já to ochladím. V Německu, která je spojená s pitevnou márnicí a detaily si necháme za chvilku. Takže musíme si představit, kámo, dnešní osazenstvo. Jsme tady se Zuzkou. To je tady vlastně poprvý. A vlastně to naše médium, kámo. Co je médium, Zuzko? Ježiš. V podstatě ve zkratce, médium je Kdo je médium? Médium Denny. Už minule to médium nefungovalo. Ten koncept není zajímavý a není zábavný. Už se na to normální proskoumačku, vem tam toho funny cápka s brejlema a huhuá, OK. To médium prostě nefunguje. To médium je na... Ne jako, že ty vole, že bych ti to jako, že bych ti to žral nebo nežral. To ani o tom se nebavíme, že to je... Ale že to není zábavný pro ty videa. Člověk, který vnímá ty entity, má citlivější vnímání na okolí, poznáte, kdy se bude blížit třeba špatná situace. Ty vole, no, v tom po každý, co Denny a Plovo, ne? Tak jak jde cvičení? Co se dneska bude dít, kam, jaký z toho máš ty potřeba? Posun, ty chceš zase moje poučky? Vozde jsem hubenej jak svině. Tu jsme, a musíme říct, to je opravdu, kámo, první holka, která se nebála s náma jít na průzkum, protože my dáváme občas tu možnost vám se připojit, ale ne, co se většinou stane, řekni to sám. Prostě se posedlo nejednou, no. Počkej, to je faninka, ale automaticky ví, že je médium, to je co dobrý. Král prou jela, kámo, a přesně tak. My jsme jí původně nakecali, že se jede hodinku za Prahu, jo, jeli jsme nakonec 500 km a 5 hodin jízdy, no. Ale myslím si, že až to uvidíte, to bude stát za to. Přátelé, co se týče té tý nemocnice za mnou, nebo to spíš jako klinika, už tam měl několik rozdíl, ale vy očekáváte, že Denny si pamatuje svůj vlastní tvorbu a svoje vlastní pravidla a věci, které říkal minulý tyhle videa. To nevím, jestli je úplně správný rozdělení. Bavíme se o člověku, který na začátku pro zkoumačky něco řekne a následně to popře za další doslova 3 minuty. Nemocnici máš všechny možné oddělení a klinika je prostě osekaná. Je prostě máš tam třeba plastickou kliniku a tak dále, že jo. Melichard došel na proskoumávačku. Jo, Eni je tady ještě, kámo, to jsme. Říkali jsme, že tady Eni? Jo, že já tohle je fakt creepy jak svině, vím si, že točíme celou dobu, vole. A ne, no Andy se objeví od někaď. Nic, ještě než se vydáme dovnitř, důležitý zmínit jednu věc. Kluci už při příjezdu spatřili 6 Němců, takže dneska bude zase veselo. A dneska bude. Urbex. Jsme my, náš stín nebo ve Vince? No, uvidíme, dneska Němci přijdou, stormnout, blitzkrieg, no, tento urbex. Tak tohle policaj kom rausman. No, někdo dneska bude bitej. To je dobře. I lidi razíme, já byl osvětlený. A spíš někdo dnes bude bit, se říká. Rovnou jdeme, kámo. Chci ještě říct, že tohle video bude mít druhý díl, který se čistě bude věnovat ghost huntingu, takže potěšíme ty, kteří se rádi bojejí, ale i ten první díl bude stát za to, protože tohle. To v Česku prostě neuvidíš, jo. Můžeme úplně dojku dohrajeme, já na ní půjdu asi tím začneme. Užijte si video, dejte si ty housátka, dejte si vínečko, kume 18+, jo. Zdravím to a grálu se tam. Jo, přiblížili jsme se. To je jo, já extrémně chráněný vstup. Jdete dovnitř. To byla vysílačka, vole. Teď ty, kotrmelec. Jako... Už na mě regulérně, už na mě číhaj. Jsme v té nemocnici. Jo, to ne, no jako to ty Němci už ani nevyjdou ven. Jo, klidně. Čes, to je největší shoutout mýho života. Teda až jako za Robertem Mašíčkem, ale. Uvnitř té nemocnice. Naším cílem bude projít hornější patra, my jsme teďkonc v přízemí. A co tak vím, tak tady toho zas tolik mnoho není. Ale co se týče tý pitevny a tak dále, tak... Tohle je doslova můj cable management, když se podíváš za můj stůl. To byl dobrý masakr, kámo. Když to tady viděl Rob, tak málem dostal infarkt. My jsme se s klukama odpoledne malinko zorientovali, abychom jako zhruba věděli, protože běhat pod mě v obrovský nemocnici není úplně to nejlepší, co můžeš udělat. To už jsme jednou udělali. Gratuluju si oficiálně součástí DCU, Denny Cinematic Universe, čiže to není reálná věc. Ale tady ta nemocnice. I vlastně zvláštní v tom, že tady vyšetřovala policie. Ne, fakt bez srandy, kámo. Tady musela vyšetřovat policie. Hej, slyšeli jste jinýho? Už ne. Odlož ten kufr a poper se s tím normálně. Tady natáčeli Rammsteinní klip. Hej, policie právě to uzavřela, ten případ. Ne, ale tady se fakt něco muselo stát. A jsou dvě možnosti, buď jsem jako někdo vloupal násilně, potom co to bylo opuštěný,
protože jsem policie dal ty své pásky. To se mi hodí domů, tady ta pyramida. Taky není špatný. Pane bože, pyramida potravin. To jsou ty torky, kámo. Proč ta podlaha je černá, kámo? To je prach? Já nevím. Bratro milé. A jo. A co bylo za ránu? Je, ale tady by mohl být ghost hunting fakt zajímavý. Mně se líbí ty chodby. A tak nějak, nevím, jestli to máte stejně jako já, kámo, ale vnímám... Kámo, to je creepy, jak svině. Ukaž mi to. Ne. Víš, co mi to mega připomíná? Ukaž mi to na kameru. Ukaž mi to na kameru, ten stůl. Dělej, ukaž ho. Takže tady máme fotku nějakého staršího pána. Nějakého staršího pána, no. Nějakého staršího pána. Vůbec nikoho nepřipomíná. A nevím, je creepy, nevím, co tam je napsaný. Je to takovou jako staroněmčinou, řekl bych klidně. Bych si dovolil říct. A jako možná to může být i zakladatel té nemocnice, že fakt je to... Zakladatel nemocnice, ty vole, možná tak zakladatel odborů. Jsou moderní, jo. Já si myslím, že to bylo že už je to prostě na konci toho 20. století, protože se podí, to nemůže být... Počkej, teďka jaký století? Ale ne, to fakt, no, já myslím si, že to po rekonstrukci. Přesně najdeš fotku, ty vole, Markse, kámo, jo, rozumíš mi? Teď jako si říkáš, ty by mohl být zakladatel, OK, jsme trošičku vedle časově, nicméně následně teda jako, hele, ale ty stoletím to sedí furt. Ne, furt to nesedí, OK, ale ty vole, jaký je teďko století? Ta budova je stará, poznáš to většinou podle toho, že rohy zdí jsou zaoblený, lidi, to si pamatujte, zaoblený rohy znamená stará doba. Ty zaoblený se používali že těm nemocným, aby to nebylo to nahrané. Tak taky, když babička třeba jde, zamotá se jí kebule a švihne sebou, tak si nerozsekne hlavu. Lidi, co studovali architekturu, ty vole, teď to pravděpodobně už jsou mrtví. Ale víš co, on to nezdá, ale i blbej zakulacenej roh má svůj význam. Ano. Je tady to hrozně zapáchá takovou, nechci říct novotou. Cože? Čímže to za... zapáchá, Denny? Popiš to? Teď přicházíme asi té hlavní části, proč jste se na tohle video vůbec podívali a proč jsme vůbec tady. Přesně. Je to pitevna spojená s márnicí a většinou tam na tom operovali starý lidi. Proč? Tiše! On to má rána jako dement. To jsou Němci. To spraví. To se asi nějaký trošku naruchlej. Kámo, to je z toho řízení těch 6 hodin. Protože nejvíc vytlemený, úplně nejvíc totálně funny, když řekne jedinýmu člověku, který slyšel něco, co ostatní neslyšel, že je nahluchlej. Teď to ani nedává smysl. Kdyby řekl, jsi nějaký citlivej. Já to ochladím. Ale ty vole, nemůžeš jedinýmu člověku, který něco slyšel, říct, že je nahluchlej a považovat to za skvělý vtip. Hodin v kuse už, no. Lidi. Kámo, jasný. Ta laťka je prostě tak nízko, ale mě to stejně furt. Místo toho, aby Denny občas prostě udělá fakt skvělý video, že tam je content, že chčíš smíchy z toho prostě humoru, jak je to bizar, co je schopný vymyslet, že tam nahánějí ty jeho kluci, který předstírají, jsou Poláci, sednou si prostě, co tam sedne na židli, jo, a to je extrém, co dokáže vymyslet, ale pak prostě on přijde a dělá zase ty nudné věci, jakože teď vezme médium, to médium je zbytečný, nefungovalo předtím, nebude fungovat teď. Musí tam vzát jenom lidi, který cápek, který nezní schopný pochopit vtip a navázat na něj, tak mu udělá vtip cápek, který nedokáže udělat vtip. Tyhle dva jsou perfektní kombo. Jestli se zasměju jim za těch 30 minut... Hail to the king, baby. Tak to bude zázrak. Boží úděl. My se jdem jdou podívat a doufejme, že tam na nás nečekají nějaký Němci. Protože... Ne, ale kámo, všeobecně, tady všude vidíš ty policejní pásky, se na to podívej, je to divný, všude. Musela se tady stát fakt vražda nebo něco? Ale kámo, v překladu, jo, tam Němci, v tohle znamená, jakoby... musíš něco vykřesat, no. Němci jsou automatický policejní záteraz prostě, jo, ale jako páskový, vole, ne, takový ten, ten... No jdeme dolů, já si tady rozsvítím a jdeme dolů, kámo. Zvládneš to, kámo, natočit? Chce to silný žaludek teďkonc, kámo, jo. Jak jsem ty nemocný lifrovali? Jednoduše, ne po schodech. Protože když zakopneš a letíš i s mrtvolou dolů,
tak občas se dělo to, to bylo dřív třeba v těch nemocnicích. To nechápeš, počká moment. Točit? Chce to silný žal. Vraždilo, nebyl vraždící doktor, nebo vole, co tam ještě jiný, jo. Že zběsilej pacient, který tady všechny jakoby ohrožoval. Ne, to byla prostě klasická klinika. A vedle byl prostě domov důchodců, který do dnešního dne funguje. Jako já říkám, oni ty bezvládný těla lifrou jinam. Prostě tohle je uzavřený. Prosím, a tě mapa z vrchu, kde je označený, ne, co je zelený, co je tady. Červený. Je to vlastně, kousek od Márnice, tam ta kotelna. Na tom asi není nic extra, jo. Prostě jako klasická kotelna. A okno, je tady zima jako prasekám, takže já jdu. Ano, klasická kotelna. Já stydnem. To jsou Němci! Zima jak svině. Tudy se asi lidi dostávali, půjde se na to rozmrkaný sklo. Víš? No spíš takhle, zkoušeli to, no. Jo, to je jedna věc, kámo. Víš, proč to okno je jakoby rozjebaný jenom z vnitřní strany? A teď se posereš, vole. Mám informaci od Němců, který psali v Německu. Kámo, ten den je genius, ty vole. On prostě během 30 sekund změní třikrát jeho příběh. Třikrát. On přijde, tudyma se dostávali dovnitř. Zjistí, že to okno je sice nakřáplý, ale není rozbitý. Ne, tak se snažili ale dostat. A pak vidí, ty vole, ale je to jenom... Museli to být přímo, ty blázní pacienti, když se sem snažili dostat. Dneským fóru urbecí. Lord Master, kamo. Normálně, Danny je Dungeon Master. Kdyby se hrálo D&Dčko, Danny je prostě ten Dungeon Master, který vede celou tu skupinu a řekne, ty jsi nehodil šestku! A i kdyby jo! Nemáš šanci, aby si porazil fireballem trola. Tvoje skupina umřela. Šlo o to, že tady jsou dveře, které sem vedou, které se dají prostě zamknout jenom zvenku. Takže týpci sem prostě naběhli, zavřeli a byl průser na světě. Jo, dělali tady nějaký vole, asi ghost hunting tohle a zjistili, OK, my bychom už rádi šli domů. Jo, začíná to být sakra creepy. Kámo, co jsi udělal? No, chtěl jsi se dostat dveřma, kterým asi přišel ven a nešlo to, bylo zamčeno, tak nebudeš na sebe volat policii. Hele, jak hledali veškerý možný způsoby se odsaď dostat. Když se podíváš, tak lezli po těch trubkách, lezli po čtyřech, tam je vzadu kámo ze zdi, to je za tebou, tam má někdo serval sádrokarton, protože si myslel, že to je nějaká ta větrací šachta a nebyla. No, tu jaký lore tu jede! V finále poslední možnost byla vzít prostě kus nějakého železa a projebat to okno. Jenže, než to stihli projebat, už byli hledáčku policie, skončili na celé prostě, jo, takže i na to si musím dropnout. Kámo, tak sorry, ale ty vole, za celou tuhle tu sekvenci, bez jediného záseku a bez střihu dávám like. V Německu, kámo. Minule jsme platili pokutu 600 euro, no. Danny je každý člověk u maturity, když už neví, jak odpovědět na otázku, ale musí protáhnout čas. Takže i ty průzkumy jsou drahý, takže všichni, co prostě třeba hypujete v ty live streamy, nebo všeobecně kupujete merch, nebo... Nebo na lov duchu kupujete, jo? Pravda. Takže, ale teďka, a, kámo, tam jsou shoutout. Zase slevičky, tady strejda burketa. To je fakt. A vidíš, a já ti říkám, že v tom lov duchu, já jsem se tam tak nedávno objednával nějaký ghost meter, kámo. No já tu panenku, víš, co se stalo, vole? No. Ten markeťák tam se úplně posral, vyšinutý, kámo, prostě blázen. Já tady dal takový slevy, ty vole. Kámo, ve finále těch produktech ještě prodělávají, jako, víš co? No musí, no, to se nemůže jako... v životě vyplatit. Co? Jo, tohle zřejmě byly nějaké regály asi. Jak konkrétně můžou prodělat na Kinectový kamer za 18 tisíc? Tady byly poličky. Ale nebyla to, kámo, serverovna. Víš, jak tam, že to má nějaký servery, že jo? Hele, je to taky možný, jo, víš, ale jo? Co by tady programovali? No kámo, tak ty přístroje jsou všechny napojený na internet. Ty konverzace jsou skvělý. Kámo, tady možná byla serverovna. Jakože by tam byly servery. Jo, tahle serverovna. No ale to nedává smysl, Danny. Co by tady blázni programovali? Ty piče se poseru. Ne dneska. Hele, je to možný. Nevím. Co máme tady dál? Moje první dono v životě, tak si to je to možný, Danny. Pojďme dál. Začne jako líbit. Mně to všechno prostě... Je hrozná škoda, že to je všechno tak jako opuštěný, nikdo to nevyužívá. Přitom já pro tyhle věci mám úplně jednoduchý a užitečný využití. Kámo, jsou normálně, to jsou prostě rigy prostě opuštěný na mining muzeum, crypto. Těch věcí. A to je ono, lidi, vy se furt ptáte, kde je to prokletý muzeum. Jo, ono by dáno bylo, kdyby byly prostory. Já jsem nad prostory u Prahy, abyste tam měli lehkou dostupnost se dostat. Prostě není to prdel, takže já až seženu prostory, tak bude. Zatím no mám spoustu věcí, které jsme třeba koupili, získali, jo.
A prostě já vám to nemůžu. Co znamená ukázat? Získali? Denny, řekni to, Denny. Denny, řekni to prostě normálně a plnou hubu. Prostě si je kurva ukrad z toho urbexu. Jo. Že my to, ty vole, ty to víš, já to vím, všichni to věděj, okej? Okay? Jo. Ty vole, jsou opuštěný budovy, většině je to uprdele, jediný, co tam prostě je, jsi čurák, protože ten urbex prostě ty vole, ztrácí na atmosféře, když ty lidi od tam tu něco odnáše, je to jedno z těch základních pravidel urbexu, ale vole, víš co? Prostě musíme na tom zamakat. No. OK, ale teď, pomalu listě, půjdeme na té hlavní části. Kámo, tady to začíná i trošku smrdět takovým... Takovým, nevím, no. ...zápachem prostě. Jo, jo, jo. Kámo, fakt tady špatný pocit. Je to Dennyho britský muzeum, no. Jak jsem říkal, ty to taky získali všechno. Vnout, protože se tady zamknuli, jo, debilové. Tak se snažil vylízt tady. Konečně live na streamu a konečně první tě od září 2010. Měj se, brácho. A snažil se dostat někam ven a zjistil, že to stejně někam jako nevede, no. Denny pouští Lichva Starter. No to ty vole, Lichva Starter začne až bude chtít pronajmout ty prostory. Původní pitevní stůl, na kterým ležely ty mrtvý těla. Byla tady vlastně taková operační lampa. Kámo, tohle je fakt creepy, jak svině. Já to ochladím. Kámo. To? Nevím, co ta červená barva může znamenat, ale nechci se ani představit. Co se tady mylo? Myslím si, že tady nemyl ruce, tady si plně mil ten chirurg nářadí. A tohle to bylo na ruce. Kámo, víš, co bylo dobrý ghost hunting udělat u zrcadla? Vím, že se nemají používat zrcadla. Teď ti rupne zrcadlo a co budeš dělat? To většinou se spíš tam něco zjeví, třeba když uděláš fotku, můžeme zkoušet i fotky na telefon, třeba jestli prostě něco zachytíme. Mortuary assistant IRL, je čas se dostat na nějaký šichty. Hail to the king, baby. Tohle je masakr, jak svině. Tohle je vlastně byla pitevna a vedle byla hned márnice, kde se ty mrtvý těla chladily. No, je to velký mrazák, že jo, tamhle kompresor vpravo a tohle je přesně to, co jsme hledali. Tohle jsme hledali, kámo, tohle je to, kvůli čemu jsme na zahradu. Ne, tady si musíme udělat nějakou tu, ne? Vodku nebo něco takového. Fotku nějakou, víš? Představ si, kámo, že děláš takovou práci. Proč jsem našel tohle na bazoši? Prodám pitevní stůl z bývalé pitevny. Slouží pro účely natáčení filmu a z důvodu nevyužití prodáváme opět dál. Stůl je možno rozložit na tři části. Počkej, moment. Pohoda, ale Denny určitě ty vole dává férovou cenu za tyhle si kradený píčo. Jak to vůbec dováží do píči, ty vole? Celý skurvený stůl? 25 tisíc? Denny, to už je jakoby docela ale solidní kradení z toho urbexu. Pak ty místa ty vole postrádají atmosféru. Myslím, že prostě během 10 let tam najde každý pičus jako ty. A teď prostě jeden vezme ty vole stůl, druhý vezme to zrcadlo, umyvadlo. A jakoby ty máš tu prázdnou budovu a není tam vůbec nic dobového. Jakoby to kompletně ztrácí atmosféru. Vlastně jakoby vykurvíš úplně všechny ty vole místa, který má ještě nějakou atmosféru. Pro pár drobných. Nevím, no, ty vole. Vlastně pravý urbexáři to nedělají, no. Pak je tady totálně... Pravý urbexáři prostě tohle to nedělají, no. Jenže to vyžaduje nějakou morální integritu, ty vole, nadšení z toho, co děláš, a ne to všechno monetizovat, že jo. Tak já tě můžu počít svoje, jako dával jsem tě, no. A já to říkám lidi furt, stále dokola. Na takovýhle věci, nebo všeobecně, vejlety si noste rukavice. Bohužel ještě nemáme na shopu, asi ani prodávat nebudeme, ale bude chytré, jak se prostě veme, no. Protože teď konc Annie, tady běhá bez rukavic, furt vošmatává pitevní stůl, protože jsem tam chtěl udělat nějakou dobrou fotku. Pej, vošmatává, no, ty vole, protože jak chtěl udělat dobrou fotku. Ne, ne, to není kvůli fotce, to je protože měří, jestli to projde dveřma, vole. Takže budeš tam mít i s příchutíčem. A nevím kam. Soli. Tam máš tu sůl, že u těch... Na tý mrtvole nebo na těch vajíčkách? Na těch vajíčkách. Hej, tohle je fakt neskutečný, kámo. Já bych ale takovou práci mohl dělat, ty taky ne, vole. Ty vole, ale je kámo, pravda, že jako dobrou fotku vedali, no. Odmakal svoje. Na tom bazaru to musí jaký vypadat, dobře. Pracoval jako patolog, odmakal bych si svoje. A pak bych tady lítal s Ghostboxem a víš co, halo, je tady se mnou někdo, víš? A jelo by to. Já jsem takový hodně komunikativní, kámo, no. Hele, ale spíš, kámo, co
Počkej, jaký je ten mechanismus toho zavírání? Jo, musíme, nejdřív se podíváme na funkční. Takže zajímavý je, že si myslím, že to není zase tak dlouho opuštěný tady. Což je dobrý, protože by to mohlo znamenat, že bychom tady mohli zachytit nějakou entitu. A právě tady v těch místech si myslím, že mi něco být mohlo. Upřímně stojím tady mrazině po zádech, to jsme ještě nic neudělali. Resident Evil DLC, koukali jsme včera na tohle, Capcom prezentaci, no. Ten vozejk, kterým se vlastně sem vozili ty těla a vlastně tady tu konstrukci celou, tak tady funguje ještě kompletně. 28. hrá to příběhový rozšíření. Jo, a tím vlastně se to pouští dolů. Plus to, plus jako ten trailer na čtyřku je vynikající typíč, vypadá to strašně dobře, ten remake čtyřky. Ty mechaniky, co tam jsou, po nemocnici, si najdou ještě něco novýho. Ale co tak vím, tak tady nechali tam tu lokaci, ty lokace a poznáš to, že to je za čtyřka, ale tyhle ty mechaniky, co tam jsou, ty píču. A naběhneme sem pak pro druhý díl a tohle bude Ghost Hunting. Mně ještě napadá, Lukáš, že bychom mohli udělat to, že na ten Ghost Hunting by si někdo z nás prostě lehnul na jeden z těch táců. Víš co? To se mi líbí, vole. Jediný Denis mlčí, takže ten to asi bude. No já na to kašlu a nechci jej posadit. Zuzka, pravda, Zuzka je naše médium, takže bude se tam muset prostě na Ghost Hunting fakt malinko, ať to trošičku vyprovokujem ty entity, protože ono jako se dlouho nic neděje, ale jakmile to začneš provokovat. Pak občas lítají věci, no. Pojďme do té pitevny ještě teda. Hele, to je ten plášť toho patologa. Ale to je fakt ten původní ještě, který se fakt používá k pitvání, včetně těch bod. Ty pičo, je to všechno původní, tak to tam taky nezůstává. Udělá tam takový ten zvuk. Tak si to vem na sebe zatím, ať, fakt, ať, jo, ať lidi vidějí, jak to dřív chodilo, víš co? Zase faktem je, víš co, jak to dřív se dozvíš víc, než celý třeba boty, jiné boty, ten je extrémně, ten je král humoru. No, zavaž mu to, Denisy. Hej, to je dobrý, to bude miniatura, jak dement. Mě to dvě fotky, jednou uděláme tam, to bude třeba ten Ghost Hunting a tohle bude na tu pitevnu, uděláme na ten. A tak kdo si lehne na ten stůl? Kam někdo si tam musí lehnout, vole. A asi kam jdu teď? No tak tam nechoď, vole. Já nevím, jak si lehnout. Počkej, tam jsou obrovský. Kde? Uvnitř jsou chlupy. A ještě ne, vole. Tam je voda uvnitř ještě. Ty to pode mě, vole. Fuj, už tím nejezdí na zpátek, ty to obrat, ty. Lipíčko. Andy, tam byl nějaký rozteklý lipíčko. Takže my se tak připravujeme jakoby na fotku, ať můžeme udělat nějakou miniaturu. Ale lidi tady prostě jedli nějakou zmrzlinu červenou. To bylo jaký to kalipo jahodový. Dobrý, to už... Takhle se to vytře, to už se vytře tou mikinou, kámo, pojď. Zkus vidět ze zhora, kámo. A víc jako mi do zástupu. Kámo, já to nedám, vole, řekni mi, jak vydrž, to vole. No já to nedám, kámo. Ale a sundej si to triko, vole. No jasný. Máme do trenek, kámo, no, kámo, že se, kámo, tak to tam nemusíš ležet. No dobrý, tak já z toho jdu dolů, kámo. Tady není vůbec žádnej commitment udělat prostě dobrou tvorbu. Ten Denis spolupracuje s amatérama. Normálně, kámo, no, já tam nebudu, trenek, kámo. Ty, vole. Tak tam jdi ty. Do trenek. No jasný. Kámo, já než to sundám ze sebe, pojď, vole. No dobrý, já tam nejdu, vole. Ne. Tak buď bude do trenek von, nebo Lukáš. A Lukáš, no. Kámo, potřebuje to vypadalo, že se fakt operuje. Kámo, já to nejdu. Jak mám ty, vole, tak dobrý, Denise už máme teď ještě jednou bez Denise, tak se k tomu jenom stoupni, vole. Dobrý, máme. Ale u mě není dobře, vole. Lidi, zjistili jsme ještě jednu věc. Únikový východ, tady ještě jeden byl. Jde o to, že v celé nemocnici ty okna jsou zadělaný tak, že to někdo provrtal šroubama, jo. A vždycky je prostě na každém místě víc, tady, i v těch horních patrech. Ne, abyste nemohli vyskočit, ale aby se sem nikdo nevloupal. Takže jsme jedni z mála, co se sem dostali, okno jsme si připravili. A víš, když budeš tím třeba otevřít? Jakoby, jo. Musíš trošičku zabrat, jo. Kam, kde jsou ty Němci? Ty jo, chci ještě upravit OBS-ko, aby zmizel to. Nakoukni ten timer, když si budu vypínat webku na cutscény. To zrovna jdu nastavit, teď na to nezapomenu. Jo. To vás tu bejmel. Chceš tam pocit? Takže tohle je jeden z těch východů, kudy se dal uniknout, že tehdy ty Němci to prostě neudělali, že byly ty okna prostě zavrtaný a neměli s sebou golasaru na nějaký imbusy. No.
Tudy bychom mohli odejít, ale kámo, to bahno, když to vidím, tak úplně jako asi ne, no. Kámo, tady byl i telefon, vole, čekuj to. Kámo. Ještě od Siemensu, že prostě mi dali z vrchu signál. Čery kusík ze 40, kámo. Ajdery prdík z 5 měsíců, Irendík ze 4, Firendík z 15, Lukášík za ruční. To byl rok, co jsem ti lízal pekáč. Nikdo pekáč nelízal. A ušel ke dveřím si vyzvednout. Kámo, to je hrobařík. Story building k pornu docela dobrý, ale když už začnou mrdat, ty nikdy už ukážeš pero. Buď štěstí anebo smrt. Vy rozhodnete dole v komentářích, vole. Že jo, vole. Kolo štěstí. Ej, kámo, jdeme dál, už se tady zdržujeme docela dlouho. Počkat, co je kolo štěstí? Jakože je točka time. Kámo, všimně si, Annie, pojď natočit tohle. Annie, are you okay? Ty byly původně zavřený. A někdo je vyrval, protože se... No, někdo se chtěl dostat tý pitev, jinak je to komplet vyrval. Takže OK, jdeme dál, kámo, musíme, jsou ještě dvě zastávky. Vím, že tam jsou ještě nemocniční postele a průbneme jedno to horní patro ještě, aspoň. Hej, Denis si třeba prdel, bychom prostě v půlce natáčení zjistili, že Andy má furt na sobě ten plášť, tvoje chirurgické a ty boty. A ty goofy boty, jo. Goofy ass boty, možná. Já to bychom prdel, kdyby Andy chodil mé s rouškou a strašil by ty Němce, že jo? Jo, určitě. Ale kámo, ty vole. Jste říkali, tady někde 6 Němců, kde jsou ty Němci? To byla předchozí videa, ty vole, Němci postrašili, boje. Je možný, že viděli světla hluk? Zalekli se. Ale to je ono, jen u těch Němců poznáš, že nejsou oťukaný vůbec. A já bych Denny opíchnul a dializuje tak prosraný. Tý márnici, nebo co to bylo? Jo. Tak taky Němci, posraný jak svině, přijeli policie, takhle malinkatý byli. Pak jsme přišli my a zjistili jsme, že hele, tady jsou ty schody nahoru. Ty píče, vrý takhle malinkatý, doslova pár videí zpátky, ty vole, v Itálii přijedou Benga a Denny dělá obchvat půlkilometrový okolo vily a nechá doslova ty dvě holky, co jeli s nima, klidně s těma poldama, jenom ty vole, a pak až když si vzpomněl, že tam má káru, tak musel vymyslet, jak se tam dostat zpátky. Ale asi bych dal ty postele, ne, když půjdeme úplně dozadu. OK. Jinak teda všeobecně ta nemocnice je dosti vyvrakovaná. Ale ty vole, tak to nevím, čím by mohlo být. Bude tam chodit nějaký sráči, který třeba odnesou ty volej pitevní stůl. Ten byl já. Jako bouchnutí? No. Tady byla reception, jo, tady seděla taková ta paní vždycky, ta zvedala ty telefony. Piče, on to řekne, řekne, že tam seděla bába Nečasová, sleduj. Počkej, ale odkud jsme my přišli, Denisi, když jsme chodili někde v nějaký části, kde ten hákáč, tak říkal, že tam jsou Němci, ne, če? To je docela creepy. Nabízí. Máme, pojď ven, na tě tam tý chodbě trošku creepy. Uděláme z toho goofyho. No. Pojď, pořádně. Uděláme z toho goofyho. Trošku se to špajco. Ale jak to chceš vytáhnout? No dobrý, zmáčkni mě tady, no. Mine now. Co? Jseš asi jak jaký já taky, no. Koukání, vole. Tak pojďme to ještě trošičku posunout. A kam? Když tak těm fízlům zabarikádujeme, vole, přístup. Tohle no. S tou... Víš? Tímhle s tím. Víš, kdyby fakt šli, uděláme prostě barikádu. Mhm, Denny, to bys si udělal. A oni to s sebou muset přeskočit, ale... No já ti věřím, Denny, ne? Fakt bys to udělal. Yes. Zkus si na to sednout, jestli to si děláš, no až tak je... Ve skutečnosti by to bylo tak, že první, co by Denny udělal, by bylo, že by vzal tu blondinu, hodil jí těm fízlům a doufal, že to že jako zdrhne a prostě hele, tak snad se nějak dostane zpátky do Česka. Luxus. Když babka byla vysoká hodně. Moje vejška teď, no. Ty si mohl normálně jíst i ze stoje. Jo. No ale když babka hodně zabrala, měla těžký guláš. Když jsi fakt měl třeba hodně toho guláše, měl jsi fakt mísu naloženou jako svině. Tak to prostě spadlo, no. Nechceme to předvádět, protože vše... Chcete, ale jste tak kurevsky slabý, až je to jako směšný. Jakože opravdu ty vole, tohle je směšný. Oni chtějí skurvit ten urbex a oni to ani nedokážou. Ve dvou. To hodně zabrala, měla těžký guláš. Když jsi fakt měl třeba hodně toho guláše, měl jsi... Tohle je naše generace. Tohle je generace zlodějů, podvodníků, sojbojů a posránků. To je jako masakr, ty vole. Já nejsem zastáncem povinný vojny, ale ty píčo, vole. Jsem tak ten rok prostě by se podepsal na takové množství lidí, ty vole. Jak jsou přesně tyhle stavové borci a včetně mě, vole. Jsi fakt mísu naloženou jako svině. Tak to prostě spadlo, no. No to ani neschodí. Mí to chtějí nejdřív ulomit, ale pak to ani neschodí.
On chce, a to bude funny na videu, když to urveme, haha, aby to byl jako funny moment. A pak to ani pak jako, okej, tak to neulivně, tak já to teď jako zahraju na to, že to přepadne, bude to furt funny. Ani ty vole, ani to ne. Nechceme to předvádět, protože se chováme co ohleduplně. Nic není, že na urbexe, vždycky to zmiňuji. Chováte se jak totální hovada, vidíte. Dereš píču. Pak tady chodí frézy z Golasadou a montuju to tady všechno, nedělejte. Byl jsem se vysrat a ukazuje... No, dereš píču. Tu píča se selek. Tady to bude připomíná fakt nějaký jako horor, víš co, jak jsou takový ty záchody. Že prostě dokážeš vypášet takový ten sekuriták, víš, taky ten sekuriták menšího zrůstu, jak prochází tu budovu v noci sám. Jo, jo, a prostě pak se tam někde něco zahýbe, zabouchnou dveře a se kuťák byl malej, vole, jako fazolka. Kámo, jako víš to, hele, já to normálně jsem schopnej se na to i podívat, občas se jí jako pobavit, ale dneska mě fakt serou, kurva, dneska mě serou. Protože tam jsou jako akorát ty vole nudný anebo odporný charakterově lidi, když tam jsou vtipný kusí, ty vole. Tak jako okej, ty vole, jak to beru jako goofy ass situaci. Ale ty vole, dneska to je má přes držku. Čest je ze strany na to bych si i lehnul možná. A teď tím, že tam je ta holka. Teď tím, že tam je ta holka, vole, to není ničím jiným. Tam je prostě holka, tak regulérně ty vole, ty čtyři borci se budou chovat, jak kdo je největší v opice, tak prostě ty vole, ten má největší šanci šukat. Prostě, já chápu ty zákony přírody, ale ty vole, ty, jako to video je tím absolutně zmrdaný. Spí a my tě zbudíme za 8 hodin. Já možná půjdu sem, jestli tady je funkční voda přes noc. Hej, tam jich je hodně, jo. Prostě zase je často svíc na ženu, vole. Některý párty jsou prostě čistě chlapský. To bude function. Tak vidíte, tak ten z ty prostory... Byla tehdy kuchyně, ne? Hele, paravany, ne? Paravanos. Ale jako nevím, jak to se staví. Užrat jako prase, doufám, že tu no, budeš dopoledne, až mi bude špatně, ty můj hoku, zatím čau, čau. Zona, ono. Přejte mi krásný večer, ha. Srad na něj, on to nikdo nekupuje. Ale spíš ty postele jako vypadá docela zachovale. Některý. Jak nikdo nekupuje? Ale spíš ty postele jako vypadá docela zachovale. Hele, paravany, ne? Paravanos. Ale jako nevím, jak to sestavit, no. Tady. Jenom zacvakneš. Ne. Jo, zacvakneš. Zona, ono. Srad na něj, on to nikdo nekupuje. Ale spíš ty postavy, jako aha, to je fany, jo, ale teď jenom na chvíli vypnu mic, prosím tě, tohle sto ty vole na marketplace nemůžem dát, vole. Exadu, je tam nějaký archiv? To je vlastně další část, ta budova je fakt obrovská. Já si myslím taky, kámo, že to byla kuchyň, tohle. Víš, proč ty důchodci byli tak vyzáblí? Protože se živili jenom sekanou v housce. Byli úplně tenký, měli ruce jak pavučina. Ruce jak pavučina, kámo. Už to zopakoval. Tady to byly sklady všechno nějaký toho materiálu zdravotního. You can do this to me. Archiv. To je další serverovna. Asi bych kouknul... Je funny, jak se snaží nezaměřit tu její prdel kamerou. Ale kouknul bych asi kámo do prvního patra a skipoval bych to, Denis. Píčo, vole, jakoby takhle, já bych mu tohle z toho jako nevyčítal. Já si pamatuju, jak jsem měl jistý stream, ty vole, z Disneylandu. Natáčím si v shopu a najednou prostě ty vole, jak jako čumíš do toho mobilu a díváš se jako zaprý do toho mobilu a pak jako na to, co sáš, abys to dobře ukázal, bylo to v záběru. Tak najednou jako prostě vidím, že zabírám tý blondýně mladý vedle mě, ty prostě fakt jako velký kozy v nějakým ty vole tílku, chápeš? A úplně do píči. A ty vole, vypadalo to, jak kdybych si natáčel jí, chápeš, ne? Tak úplně, kurva, fix, vole, rychle jsem to dal pryč. A pak prostě jsem to obešel celý, vracím se zpátky do kasy a ona, ty vole, šla proti mě. A zase, ty vole, jak to máš, ty jestli vejšce, zase tam omylem silo, no kámo. Prostě, hele, jako, co se dá dělat, no? Jako Lukáš, mám pravdu v tom, že většinou na půdě bývá nějaký nečekaný poklad. Jo. To jsou, ty, je to vyhnout. Kurevský unlucky, vole, já pak říkám do píči, vole, ty vypadám jak perverzák, vole. Hail to the king, baby.
Tohle je na kyslík a to vpravo na tlak. Kámo, tady to smrdí furt stejně jako dole. Taková, já jako jsem, já ne, asi, já když jsem vstoupil, do toho Disneylandu, kámo. Jo, když jsem vstoupil do toho shopu a pustil jsem, ty vole, ten stream s Denisou, tak jsem si říkal. Já! Vojtěch Agrelus Fischer dnes ukážu, že i v cizí zemi dokážu mít sebekontrolu. Že ačkoliv ponesu mobil ve výšce prsou průměrné ženy, jakmile uvidím nějakou blondýnu se čtyřkama kozama, strhnu mobil do země. Budu reprezentovat všechny muže. A nezajedu tím mobilem na žádnou prdelku, kozičky nebo výstřih. Já, Greek Godex, budu reprezentovat všechny muže. Let's go! Vstoupil jsem, ty vole, do toho obchodu, jdu okolo pokladny, jde na mě borka se čtyřkama kozama a já jí narvu ten mobil až přímo, ty vole, toho výstřihu, protože hledám nějaký přívěšek z tyče. Unlucky. No, nebo já nevím, jak to říct, co? Takovou šmrdlinou. Hail to the king, baby. Cítím tady těžkou šmrdlinu. Pak se ale vyrovnal a Černochovi si ukázal péro. Čet, já jsem mu neukázal péro. Vy to překládáte, vy tam vůbec nemáte ten kontext v tom příběhu. Hail to the king, baby. Tohle nebyl pokoj pro více jakoby ležáku. Že podívej se, že jo? Hail to the king, baby. Hmm. A přes asi, že jste měl procházet prostě sám, víš co? To je pak o něčem úplně jiném, no. Ten goes down, ten goes down, musel udělat než to narveš do sloupu, no, do píče. Pořádně zesral. Jako, kam se jde, kámo? Tam se svítí, vole, naproti, vole. Jo. No, tak tam choďte ještě, vole. Malinko se svítí. Takže naproti je funkční Krapa. Budova. Neznámý člověče, dík za 9 měsíců, PSOXI, děkuju ti za 29. Tyhle Dennyho videa začíná být víc self-aware než She-Hulk. Já jsem nevěděl She-Hulk, takže to nedokážu posoudit, a jsem za to i rád. Hrozně vysoko. Hej, zasni to. Proč? Hail to the king, baby. Ty byla fleška jak svině, vole. Co? Do okna byla fleška jak svině. A to bylo krásné. Jo. Asi moje svítilně. Pokazil si luxusní záběr, vole. Já jsem to chtěl udělat fakt pěkný záběr. Co dělá za goofy ass walk? Jo, takže Zuzka našla půru. Tak ze starého Monty Python skeče. Ty vole, já vůbec nevím, že nemocnice prostě půru. Co ti jebe? Na nemocnici může být půda, hovno. Myslím, že takovýhle budovy mají přísný zákaz. Co tam je? Tady je zima, je tam židle, noční stoleček. Buď to promiň, ale slovo goofy a afroamerický folklor legálně nesmíš používat, protože jsi bílej. Sorry, já se moc omlouvám. A jo. Víš, že vyšli Gotham Knights? Jo, jo. Jenny, dokážeš proskočit touhle zdí? Když se pořádně rozeběhneš. Teď, dělej. Ukaž to. Bude to jako šlapanec jak svině, no. Tentokrát jim to vyjde. Ale on řekl proběhnout. A teď jený, ten proletí celý. Říká, ale proběhnou. To jsou ty ozonový, ne, sráči. Skelnáva to. Já bych si tak strašně moc přál, aby tam byl asbest nebo něco. Je to prostě celý spadlo a teď ten obrovský dým z toho. Všichni, co tam jsou, udělali nádherný nádech hluboko do plic. Ty ozonový ty, jak byli v Itálii, nebo kde to bylo?
Takže tady nic není. To hnedka víš, ty vole, potom. Tohle, to je vrchol každého starého dobrýho urbexu. Či tady můžeme taky, ne? Ozonový zdi, no, prostě ty vole. Ozon je to správný slovo. Hlavně to nesražte ten smeták, je vytřeno, jo? To tady nechala Rita z Itálie. Proč jsme nešli tudy od začátku? Kam byli rovno na středu? Počkej, my jsme úplně jinde. Proto jsme tady předtím ani neviděli. Ani? Ty kyslíkový lahve. To jsou lahve plný koupia. Tady jsme nebyli, ne? Ani? Jo, dobrý, čekám. Takže tady jsou normálně ještě jakoby nemocniční věci, no. Chemikálie, vidíš? Tam je hrozně moc dětských bod, to znamená asi po lidech, kteří si je tu zapomněli, anebo mě spíš napadá, že ty boty tady jsou po lidech, kteří právě šli na tu pitevnu. Oh my god, any lore masters. Ty boty zprávy už si místní lidi, asociace na podporu nemocných leprou se rozpadla. Svislá čára. Svislá čára? Kámo, podzemí další. Jí to vede do podzemí, že jo? Kolik už může být těch podzemí? Východ ven, kámo. Kámo. Tudy asi chodí ty Němci, se podívej. To je tam, jak je to rekonstruovaný. Aha. Takhle. Kafetéria, tady byla nějaká ta kavárna nebo něco takového. To je víc podzemí jak Shakes and Fidget Game. Idiot. Tak tady jsme úplně na goofy části, tady ty dveře vypadají hodně nově. Ale zamčený. Na Shakes and Fidget mám teď level 220, jsi naštvaný. Kámo, tady něco svítí. Čekuj, to já nevím, vole. Tady zrovna v té... Čiže, to je alarm, vole. To velký. Kde? Tamhle to ne. Reálné. Kámo, jestli se nespustil už čidlo, víš co? Tady jsou šatny, ne? Kámo, vidíš, tady ta budova je oddělená, že jo? Já jsem to přidal pod nohu. Kámo, pojďme, já se... Kámo! Vole... Jo, kámo, co to bylo, vole? Ven? Sekuritáci. Musíme ven. Já nevím. No, tohle to bylo něco. Byli na stejné frekvenci, co ti jebe, no, jaká je šance. Dračko, jak jste viděli, tak slyšeli jsme prostě ráno. Takže my vždycky třeba jdeme v té budově a za námi je prostě rána dveří. Jo, a nemůže tady být průvan. No, prostě doslova, ty vole, někdo volá v noci, ty vole, jak v obchodňáku prázdným. A tady už jsme byli, když se motáme dokolo. Přišli jsme prostě do stejný, kámo, v části, kde jsme byli před asi půl hodinou. Byl to dobrý acting, Denny, já jsem se pobavil. Lidi v těch fórech. Mapujte si, kudy jdete, vole. Klidně i fixou, víš co? Protože se může stát, vole, že se ztratíš, víš co? Ne. Pro příště by to bylo lepší, no. Si nás viděla čipky, jak to bylo, kámo, v té vogeře. Jestli si to pamatuješ. A prdel pozná středově. Co nemá zásuvku. Tablonska musí mít šklebejší, jak no, z obrázku LUL. Zakončil bych to prostě. Ta materace je dobrá. Ta materace byla dobrá, nevím si. No jo. Na tom by si spal, jak co? Tak miminko. Jak miminko po čtyřech slivovicích. Je, ale všude je ta páska té policie. Jo, tak jo lidi, jsme na závěru videa, nemocnici jsme si, dá se říct, co si prošli. Píče, já jsem víc vyšťavený, než budu po těch 26 hodinách, ti říkám. Tohle bylo tak strašně dlouhý. Je to docela myslím si, že bychom mohli poměr tady funny momentů, obzvlášť v těch spodních prostorách. Na runtime, byl teda jako ta pitevná márnice hned nepříjemný. U sebe. Musíme to lidi rychle zakončit. Zjistili jsme, že venku nejme, jestli chodí ty Němci. Nepotkali jsme je, pouze jsme zahlídli. Pak jsme slyšeli normálně, že Denis Vino začal volat do vysílačky. No, což z pravidla bývá sekuriták, který může... Nevíme prostě, co to bylo, jo, zvuk takový. Denny, ten, hele, prostě, sorry, tentokrát, zkoušel jsem hodit do... ale v pohodě.
příště bude reparát, já tomu věřím. Tá, barone, dík za 40, děkuju ti. Zkoušel jsem hodit dokumentu, kde jenom odkaz na Bazoš, aby lidi věděli, co je zač, ale instantně to maže. No tak samozřejmě, že jo. Arimaxi, dík za 1,30, Hruško, dík za 20, Zemanovo Kundo, dík za 60. Víš to, jakoby takhle, ty nepotřebuje, takhle, ty všichni lidi, co mají mozek, ty vole, tak jako vědějí, že se tohle to děje, že to dělá. Stejně jako znají všechny jeho kontroverze a posledních doslova 10 let, až to vždycky byl vojebávač, jo. Ať už ty vole na sportovní sázení, nebo na úplně jakýkoliv prostě ty vole, jakoukoliv srdou dělal, jo. On ale to maže proto, protože on potřebuje, aby ty úplně lidi, kteří věděj, nejsou lidi, kteří tohle to kupujou. On potřebuje, aby aspoň ty absolutně nejvíc gullible, nejvíc prostě naivní troubové to neviděli a tam je ta šance, že to sám se to prodá. No ty prostě, ale to máš jako volnýho, ty necílíš ty vole, ty necílíš na to, že by se nejdej bože někam dostal. Ty cílíš na to, že budeš mít dostatečný počet který ti to hoděj a že na tom prostě vykešuješ easy peasy. Já vidím 9 hodin 35 live, to je zajímavý. Spíš tak hodinu před streamem. Ha! Ještě, že to je PS, ještě, že to je PlayStation hra, takže ji nemusím ladit. Okej, teď ho džuknu, jak se sledujte. Absolutně easy návrat zpátky do...